Prosíme technické zabezpečení, aby poslal popustit nějakou vizitu. Umístil domácí družstvo TSKZ Plzeň výkonem 439,92 Jako třetí skončil Rota Zlotava výkonem 331,72. A jako čtvrtý mimo soutěž, protože by pouze ve dvou, skončila Sokol Moravská Ostrava výkonem 206,47. V kategorii ženy zvítězil Sokolový Hrozenkov výkonem 5,2,1,4,9 bodů. Na druhém místě skončila Sokolomoravská Ostrava výkonem 2,58,4,93 bodů. Třetí skončilo družstvo Bohemia z Praha výkonem 553,88,52 bodů. Čtvrté místo obsadil Sokol Brno Ondřany. Výkonem 5,20,70,207 bodů. Na pátém místě skončil domácí družstvo Starvede Plzeň výkonem 362,74 bodů. Jako šesté se umístilo družstvo Rota Zlotava výkonem 278,67,93 bodů. Předávám slovo třetímu vedoucímu panu Rybnarskému ze Sokolova. Dnešním závodu na start. Estás de la vez y ya estás de la vez.